Ja pak se na tom se zdravím, pane. Já, jde to, jde to, Mati. Jde to. Cože? Jde to. Jde to, jde. Nedře to. Ne. Malinko to dře. Nedře. Poslouchat vás teda nebudem, no. Když říkáte, že jste zdravej. Preventivní prohlídka zdarma, jako. Oni v obě jsou na hlavě! Hlavě, jo! Aaaa! Aaaa!